Dámy a pánové, naším dalším hostem je Andrea Sedláčková. Kdybyste to nevěděli, Andrea Sedláčková je režisérka, spisovatelka a taky teď už začíná být vlastně si způsobem i historička, vědkyně a já nech to řekl, a taky střihačka a taky nositelka francouzského vyznamenání, že jo, řádu kultury nebo... Ne, rytířka. Rytířka řádu kultury a je to velká přítelkyně Ivanky, která už je ve velmi dobrým stavu. A... Proto mě sem Honza zve, že jo, samozřejmě teď. A teďko... Andrea udělala pozoruhodnou věc teda. Ona, kromě toho, že je režisérka, udělala řadu věcí, které znáte, to si pak můžete vyhledat, a které se dokonce měly úspěch divácký. A Honza v jednom filmu hrál. Dokonce. A dokonce byla nominovaná na Lvy. A stříhá ve Francii, protože je střídavě ve Francii a střídavě v Česku, v Praze. Tak měla točit dokument o paní Toajen, že jo? A Andrea se do toho pustila s vervou jí vlastní. A je z toho tahle kniha, ale ta kniha, podle mě, já jsem ji teda ještě nečet, je pozoruhodná v tom, že Andrea objevila řadu věcí, které se doteď vlastně o paní Toajen nevěděli. Ale, Andrejko, můžeš prosím tě stručně lidem vysvětlit, kdo to je madame Toajen, protože oni to tak úplně třeba ty mladší nebudou vědět. To je malířka, která se narodila v Praze v roce 1902 pod jménem Maria Čermínová. S Jindřichem Štyrským založili styl artificialismu, předtím byla členkou devět silu, potom stoupila s Jindřichem Štyrským... Ale je to slavná malířka. Je to slavná malířka, prostě obrazy... surrealistická malířka, dobře zkrátit, to pak emigrovala do Francie. Tak. Emigrovala do Francie, její obrazy dneska stojí miliony dolarů a je to ohromně vysoce hodnocená malířka. A je kolem ní řada takových tajemných okamžiků a nejasností, které jsou romantický, dobrodružný i tragický. Krásně jsi to řekla. No a Andrejka, když měla točit dokument o ní, tak se tak do toho pustila, že se něco tak... Ale já jsem ho i natočila, ten dokument. Já vím. Je na i vysílání, můžete se na něj podívat. Ano, no? Natočila ten dokument, ale při té příležitosti se začala zajímat podrobněji o madame Toajen a z toho je tahle knížka. Ale ty jsi tam zjistila... Řadu těch věcí, což mě šokovalo, když jsem to zjistil, protože já netušil, že to ještě je možný. Jako něco o ní. Já měl pořád pocit, že kdybych se o to zajímal, takže bych to zjistil, že jsem to asi odflák, tak to nevím. A do toho jsem se dozvíral, jak od Ivanky, tak teď, když jsem dostal rešerši o té knížce, že ty jsi našla pamětníky dokonce její, že jo? Mnoho přátel, kteří ještě žijí, protože ona velmi měla ráda mladé muže a ti mladí muži teď už jsou staří pánové, ale mají dobrou paměť, takže mi vyprávěli vlastně historky, které se odehrávaly v 50. letech. No a ty jsi tam objevila několik věcí, které si doteďka skoro nevěděli nebo vůbec nevěděli, že jo? Spoustu věcí, které se vůbec nevěděli, ne, protože o to jen se říká, že je zakrytá tajemstvím a opravdu byla z různých důvodů. Prostě panovala taková představa, že se o ní nedá vůbec nic zjistit. A já, když jsem začala dělat ten dokumentární film, tak jsem si říkala, tak se přeci jenom jakoby pokusím. Něco najít. A najednou jsem zjišťovala, že se zjistit dá, teda jako stojí to určitý úsilí. Který možná právě nikdo jako neudělal předtím. A takový, jako někdy takový dobrodružný jako hledání člověk musel podstoupit. Ale já bych tak jako skoro řekla, že co stránka, to nějaký objev, protože já jsem vlastně začínala od nuly, že jo? Takže jsem měla strašnou výhodu. A takovej první moment, kdy jsi zjistila něco, že jsi si řekla, to jsem nevěděla, a ten první objev něčeho, co tě zaujalo, že se to dá zjistit? Asi vlastně úplně banálně, když jsem šla do Národního archivu a řekla jsem si tam o policejní svazky, které tam vlastně na každého občana byly a tam bylo spoustu informací o jejím životě, které vlastně nikdy nikdo moc nespracoval. Aha. A pak jsem zjistila vlastně, že se dá hledat v různých dalších archivech a musím říct, že jsem teda, jakože mi pomohlo taky spoustu ochotných archivářů, kteří přiložili ruku k dílu, protože to já zase, že fyzicky to nehledám, to oni vyhledávají pro mě. A ty jsi hledala i ve svazcích STB a všude?
nevím. Samozřejmě tam se našla taky šokující informace, které vlastně nikdy nikdo nespracoval. No tak něco z těch informací, které třeba bychom podle tebe měli vědět a doteďka jsme nevěděli. Já si říkám, každá stránka. Každá stránka je něco. Ne, tak oni se vlastně říkalo, že měla ráda ženy. Ano. Vlastně ani, ale nikdo nic nevěděl o milostném životě. Ona vlastně se tvářila, jako by byla bezpohlavní, jako by byla nějaká svatá panenka Marie. No a já jsem vlastně odkryla spoustu jejich mileneckých vztahů, který jsem mohla doložit buď díky tomu, že jsem našla díky hodným dcerám, vnučkám, deníky, memoáry, které nikdy nebyly publikované. Takže jsem v nich vlastně našla větu Jana Slavíčka, to Jan byla moje milenka a to do... No tak to jsem byla jako samozřejmě ráda, ale musím teda říct, že jsem nikdy nic nenašla o tom s těmi ženami. Jo, takže to nemůžu ani potvrdit, ani vyvrátit. No a ono ještě je to o to zajímavější, že ona žila střídavě v Česku a v Paříži, jako ty. Ona tam jezdila v mládí velmi často, nejdřív tam byla 3 roky s Jindřichem Štýrským, pak se vrátila, pak tam jezdila každé léto a pak tam v roce 47 odjela a už tam zůstala do konce života. Do konce života. Se do Prahy nikdy nevrátila. Nevrátila. A ten její příběh byl taky takový, jaksi částečně mystický. Ona vlastně z hlediska třeba těch majetkových poměrů, ona žádný peníze neměla, pak něco zdědila, že jo? A je to jako zvláštní, že ona, a proto asi ten její příběh tak jakoby rezonuje i v takovém širokém publiku, který se nezajímá příliš právě o malíře, tak se o ní ví, nebo vědělo, ale není to pravda, že byla velice chudobná a že umřela skoro jakoby opravdu v hrozný chudobě, bídě. Ano. No a teď se ty obrazy právě prodávají za těch 75 milionů korun, jako ten nejdražší, co se zatím prodal, takže je v tom tenhle ten paradox. Já jsem objevila, to je fantastický, že vlastně existují některá konta bankovní, která se zachovala, takže její bankovní konto třeba z roku 45-47 se zachovalo. Jo. A stejně tak se zachovaly její bankovní konta francouzská, v jednom archivu jsem našla. Takže jako taky tam vlastně vyvracím tuto teorii. Ona byla spíš člověk, který byl strašně skromný. Aha. No, a objevila jsem taky poslední vůle její maminky, která jí, no prostě úžasný. Strašně moc věcí, strašně moc detailů. To je krásný. Ale bylo to nádherný. To je dobrodružství. Ivanka byla obrovská posluchačka, že já jsem jim vždycky to vyprávila, protože to bylo... No, Ivanka jako, to na mě doma křičela po té vaší schůzce. Ano. Víš, co Andrejka objevila? Ale to bylo jako, když objevíte prostě na dně oceánu, jako v té lodi, která někdy před 100 lety tam jako, jak se tomu říká, zhavarovala. Aha. A je tam nějaký prostě ten poklad a vy ho vytáhnete a říkáte si, tady to na mě čekalo 100 let, no, to je až účastný. Prostě jako to najdu. Ne, ale mě, když to popisovala, mě to taky přijde obdivuhodný a já teda samozřejmě ne v takovýhle hloubce a v takovémhle rozsahu, ale my jsme pátrali jenom v rámci rodiny a bylo to vzrušující, no? Jako dobrodružství. A vlastně díky moderním způsobům, jak pracovat s archívama a částeční digitalizaci, je to něco fascinujícího pro ty, co je to baví. A pak vznikne taková, ale bych... Ona je teda drahá ta kniha, protože je taky plná fotografií. Co gram to koruna. Co gram to koruna, no. A váží 1400 gramů. No. No ale tak to je úžasná kniha. A plno fotografie. Já mám strašně moc fotografií a já jsem se taky zabývala těma osudama těch obrazů. To bylo taky strašně zajímavé, protože jsem si říkala, ježišmarja, já budu psát knížku o malířce, ale nejsem konzistorik, jak... Tam nebudu prostě opisovat ty věty těch konzistoriků, který jako už ty obrazy analyzovali. A tak jsem si říkala, tak já půjdu po těch obrazech, jako vlastně komu patřili a jaký byly ty životní osudy, cesty. Jo. Takže jsou obrazy, které prostě putovali, udělali třeba trasu. Praha, Paříž, Venezuel, New York, Venezuel, Paříž, Praha. Ale mezi tím jsou prostě úžasné životní příběhy, tak který se tam taky snažím jako krátce. A mám pocit, že když si člověk o těch obrazech čte, vlastně si tohleto trošku o nich něco ví jako konkrétnějšího, tak se na něj tak jakoby my, co jsme amatéři, že jo, ne, konzistorice, a že se na něj tak jako lépe díváme. No ale to je ta věc, co mě na tom fascinuje nejvíc. Máme řadu historiků, máme mraky konzistoriků. A že to nikoho nenapadlo zkusit udělat. Tak ono bylo napsané jako několik velmi kvalitních a fantastických monografií, ale které se zabývaly právě jenom tím dílem, ale konzistorik se nemůže zajímat životem. No to je pravda, no. To je no, takové může, něco. Ale to. A ještě právě, když jsem mluvila na začátku, když jsem připravila ten film z konzistoriky, tak jsem jako říkala, opravdu si myslíte třeba, že s tím Štýrským nic neměla? No samozřejmě, že ne. Říkala, oni spolu byli 3 roky ve Francii, bylo jim 20, jako myslíte si, že...
A viděla jsem, že se na mě dívá jako na někoho úplně jako tak povrchního, jako tak jako... Že to jako, soudíš podle sebe. Podle sebe, že prostě jako no. To přece je normální, že žili v těch andělských vztazích, takže jsem dokázala, že se pletli. Jo, no. S tím Štýrským. Taky. Jo. A ona měla nějak ty jeho obrazy pořád pod postelí, nebo co, že? Nebo ano, některý... po její smrti se našly srolované obrazy pod postelí, fantastická sbírka, která právě v tom filmu je ten jeden z těch obrazů, co byl srolovaný pod postelí, tak je v takovém jako opravdu miliardářském sídle, tam visí zase pro změnu nad postelí. Jo, ne, to je krásný, ale ty cesty to... Ne, tak to je krásná kniha a to se na to těším, protože ono je vždycky i pro toho čtenáře fascinující to, co říkáš ty, že má pocit, že Toajen všichni víme, Madame Toajen, surrealismus, hvězda, dneska hvězda světová. A pak však zjistí, že neví nic, že jo. Ale ty jsi měla ještě ten dar, že jsi to objevovala. A jak dlouho jsi to dělala? Tak rok jsem dělala ten film, tam už jsem vlastně si jakoby zadělala a právě protože mi přišlo škoda, že už během toho filmu jsem našla tolik věcí, které jsem do toho filmu nemohla dát, takže všechno se do filmu dát nedá, tak jsem si říkala, tak tomu dám půl roku. No, po půl roce jsem si říkala, dám tomu další půl roku a prostě celkem jsem to psala 3 roky. No, jako zkrátím no, to. No, to. Ale to, no a tak ty seš pracovitá, tak když to je 3 roky, tak je to, protože to bylo hodně práce, ostatně to na té knize vidět taky. Jo, jo, tak to, jako pak už mi to přišlo líto, jako nejít úplně do konce a všechno neskusit a ono bylo taky hodně slepých cest, to jsem jo. Taky Ivance vyprávila, jako který někdy, jak jsem se vydala, někdy jsem prostě nutila ty lidi, že prostě jsou z té rodiny a pak jsem zjistila, že nejsou. Takovýhle. A tohle pro Ivanku, jo? Ne, pro oběma jsem vám tam napsala. To jste hodná. No. Tak to děkujeme moc. Andrea Sedláčková.